Říkali jste si lidi někdy, že Minecraft je opravdu nějaký divnej? No to nejste první, protože několik lidí už dokonce s tím přišlo i na Reddit, kde přidávají úplně totálně šílený a divný obrázky z Minecraftu. Jo lidi, dneska se společně podíváme na prokletej Reddit v Minecraftu a jsem na to osobně reálně zvědavý, co dneska v podstatě najdem. Samozřejmě pokud byste chtěli další pokračování z nějakého Minecraftového Redditu, nezapomeňte mi to napsat do komentářů a hodit like. Pojďme se lidi do toho vrhnout. Já bych to takhle viděl na to, že bychom hodili prostě že top příspěvky. A začneme tímhletím jedním příspěvkem, který tady máme. None of this should happen, že nic z tohohle by se nemělo stát. Tak schválně, co tady máme. Jasně, mám tady dva ender portály, který OK, tak to by mě třeba vůbec nenapadlo, že třeba toto vůbec může fungovat. Pak tady máme nether portál, dobře, tak to je fakt taky hodně divný, kámo. Mám tady teda koukám. Ježišma, počkej, no tak to. Kámo, počkej. Co se děje, kámo? Kámo, to ty pistny, cože? Jako nechci říkat, ale už tohle to všechno mi. Počkej, jak je tohoto možný? Kámo, tohoto, no mi neříkej, že se může stát v Minecraftu. Ten ender portál bych ještě možná trošku jako pochopil, když máš dva ender portály takhle vedle sebe, že by to možná nějak jako fungovalo. Ještě tohleto bych možná pochopil, ale nether portál, kámo, který máš takhle ze čtyř stran a prostě se ti to stejně zapne, to mi přijde už fakt divný. Nebudu počítat lidi ani ten kaktus, protože ten kaktus je taky sám o sobě fakt jako divný, ale ještě OK, ale že můžeš mít sněhuláka a podělanýho iron golema v sobě, kámo. Kámo, co je sakra tohoto za halus? Ne, počkej, tohoto je fakt divný lidi, já si myslím, že na 100% to je dělaný třeba nějakým resource packem, nebo něco taky, protože to je fakt jako divný, nebo to je namodovaný. Dál, co tady teda máme, tak je prý nějaký divný villager, který evidentně možná bude asi nejspíš posedlej. Pojďme se na to mrknout, máme tady jenom malý villagera, který prostě je v nedru, nebo možná v overworldu, já nevím, nicméně, oni mu sebrali teda, koukám tu lectern a počkej, kámo, jak se mu otáčí ta hlava. Co to, viděli jste, jak se mu otočila ta hlava? Tohle je fakt divný, takže když vy mu vezmete profesi, tak on se prostě najednou z ničeho nic z něho stane satan, nebo jak to mám jako chápat, když je v nedru, jo. Čušte na to prostě. Jako, ono to možná vypadá, že je v nedru, kvůli tomu, že tam je ten nedrek, ale taky na jednu stranu možná, že v nedru není, že to prostě ten nedrek sebrali a prostě je to normálně v overworldu, jo, těžko říct. Dále tady máme krásný obrázek prasete, který jen tak normálně samo o sobě lítá. To je prostě úplně normální. Jako, kdo řekne, že tohoto není normální, tak fakt jako nevím. Ale co si budem, tohoto se dá jednoduše udělat, že by to prostě někdo takhle udělal jen pro tu fotku, ale zase na jednu stranu, pokud je to reálný a má tam prostě lítající prase, tak je to fakt trošku divný, abych z toho světa instantně jako líbnul, protože do tím nechci mít nic společného. OK, máme tady další videjko, kde máme název What the dog doing, jako co ten pes dělá, dobře. Máme tady video, kde má prostě přijdeme, vybereme prostě emerald a... Cože? Kámo, počkej, jako vážně tam byl pes, který prostě čumí na ender draka a co to prostě dělal? A jako nechci nic říkat, ale tahle tu scénu mi strašně připomíná, jako kdybych koukal prostě na Shreka, kámo, a viděl bych oslíka a draka, prostě úplně totálně prostě, jak kdybych to viděl před sebou. Prostě máš tady oslíka místo toho psa a prostě toho draka ze Shreka, prostě úplně totálně to vidím, jak prostě na sebe takhle koukají, ale co si budem v tom Minecraftu? Je to fakt divný, jako nechápu, co tohle to sakra je. Kámo. OK, další tady máme obrázek, ty kraso, sněhuláka v realitě, který vypadá prostě, jak by byl z Minecraftu. Ne, že ne, ale musím říct, že tohle to vypadá fakt opravdu super, je, už jen kvůli tomu, jak to prostě je vyřezaný právě v té dýni, protože nechci nic říkat, já si pamatuju, že s Makinou jsme jednou vyřezávali právě z dýní, taky nějaký takovýhle ksichtíky. A musím říct, že je to strašně těžký vyřezat to, protože tyjo, já si fakt pamatuju, že mě to vůbec třeba nešlo a já jsem pak udělal prostě úplně retardovanou nějaký ksicht, jo. Takže fakt jako musím říct, že to vypadá fakt dobře, že si ten týpek s tím dal opravdu hodně velkou jako práci a jako pěkný, fakt pěkný, teď někdo napsal, že ukradnu to na Halloweena. OK, mám tady další videjko, který se jmenuje Flip Diamond Sword Recipe Gone Wrong, což znamená obrácený recept na diamantový meč právě v Minecraftu se trošičku nepodařil, tak schválím se na to mrknout, co tady teda máme. Takže týpek prostě vezme dva diamanty, hodí to takhle, je to obrácený a když to... Cože, kámo? Ne, počkej, jako vážně jako ten meč, když prostě vezmeš do ruky, tak ti to automaticky odsekne ruku, jo? Počkej, tak to je trošku divný, ne? To je fakt cursed jak hovado. Ježiši Kriste! Ale teďko ne, že ne, jako, docela bych si to rád vyzkoušel v Minecraftu. To by mě celkem zajímalo, jako jestli to fakt takhle funguje, nebo jak to, co sakra, kámo. Dobře, prej, týpek udělal nějakou zip bombu v Minecraftu, osobně by mě celkem zajímalo, co tím teda má na mysli. Rozhlíží se, OK, tamhle má evidentně nějakou čestku, tak co se schválně stane? Uvidíme, co se stane, když to otevře schválně, hele jo. Don't open, tam bylo napsáno, jo, zip bomb. OK, nějaká bomba, nevím. Schválně, co to pávlu? What?
Mě chtěl říct, jako, že když to vezmeš do ruky, tak dostaneš automaticky modrou smrt nebo co, jako kámo. To je fuck cursed, kámo. Pej, haha, Jordan, I'm a zip bomb. What? Dobře, máme teď teda další evidentně videjko, tady any cursed speedrun, failed attempt, což znamená teda jako, že týpek chtěl teda evidentně udělat nějaký speedrun, ale bohužel se mu to nějak jako nepodařilo. Kámo, co to bylo? Viděli jste to, jak se probugoval tam a najednou, jasně, no jasný, kámo, chápu, v pohodě, chápu, tohleto, no jasný, no tak to je kámo na 100% zase úplně totálně nějak sestříhaný videjko, ale vypadá to velmi dobře, ty krásu. Musím říct, jako občas tyhle ty lidi, co si s tím dají úplně totálně jako práci, tady s tím sestříhaným, aby to vypadalo, že to fakt děláte úplně teďko jako přesně po sobě, tak vypadá fakt dobře, jako jo, ale jo, je škoda, že mu to nevyšlo, to je fakt škoda. Mám tady videjko, kde se podíváme na to, co se stane, když třeba spavnete snow golema ve vzduchu. Uvidíme schválně, jak to dopadne, hele, schválně. Týpek tady teda postaví normálně takhle dva sněhy a pak jenom, kámo. To si nějak se rádu, že prostě úplně letěl, jak kdyby prostě Ježiši Kriste, co sakra je zase tohleto? Víte prostě jak letí chudák, ale fakt na fera, tohleto je chudák teda, ale jako co zvláštní, jak on se probukne právě teda do té země, teda to trošku nechápu. Pile of eggs, schválně, jdem se na to mrknout, co to schválně bude, tady máme teda evidentně, dobře, čestka plná úplně totálně vajíček, jo? Máme tam úplně totálně všude vajíčka, schválně, co se stane? Vy si můžete vytvořit takhle prostě vajíčka, kde máte 3 vajíčka najednou a když to hodíte, tak máte 9, jo? Tak to je fakt cool. No pozor, máme tady nějaký teda videjko evidentně ohledně creeperů, schválně třeba jako jak prostě evidentně jako můžou vypadat nějaký creepři a když toho creepera nějak otočíte, tak vypadá úplně nějak a vlastně jak by se třeba jmenoval. Takže pojďme se na to mrknout, schválně jsem zapnul ještě i zvuku toho. Enderman. Derman. Man. Cow. Oh, creeper. Oh, man. To ne, kámo, to ne, počkej, jako dobře, takže byli tam teda creepři, pak tam byl teda i Enderman, jako aby teda jako nějak jako vypadal na to přesně do toho songu, a pak tam byla kráva, bude to z toho creeper, oh man, bože, taková nebeští. Pozor, máme tady obrázek, kde evidentně nějaký týpek vytvořil villagerskej prostě biom v Minecraftu, kde máte prostě jenom úplně hlavy těch villagerů místo bloků, a ne, že ne, ale vypadá to celkem cool. Dokážete si lidi představit, že byste měli něco takového v Minecraftu? Fakt jako na fera, dokážete si představit, že byste něco takového prostě najednou z něčeho nic našli v nějakým biomu v Minecraftu, že byste najednou tam měli biom, kde prostě třeba, já nevím, budou se tam spavnovat jenom villageři a budete tam mít takovýhle villagerský hlavy místo prostě s těmi hlíny? Dokážete si představit? Já ani ne, protože to fakt vypadá divně. OK, máme tady teda nějaký videjko, soaps are generally of low toxicity, co tady máme? Schválně zapneme i zvuk, schválně, týpek teda spí, ano, teďko teda, jasně, venku už není déšť, máme tady evidentně toto jako mejdlo, kámo? Jo, to je mejdlo, a když pravým tlačítkem jako se chce umejt, tak jakože... Vážně to mejdlo sežral, dělá si zimě legraci. Kámo, to i v normálním životě víš, že mejdlo nemáš jíst. Ale ne lidi, fakt to nedělejte, je to fakt hnusný. Je to fakt humus. Čte nějaký týpek, I eat soap in my breakfast. Ne, nejste to k snídení, prosím vás, nejste mejdlo k snídení, prosím. Prej, kdy Minecraft dostal tenhle ten update, tak schválně, co se tady teďko načte, jo? Schválně, máme tady normální svět, jasně. A co se tam schválně teďko podělá? Já už to opět totálně vidím, že tam něco podělá, že prostě ten týpek bude to opět totálně mimo. A myslím si, že my taky s tím budeme úplně totálně mimo. Schválně, hele, on tady teďko zničí strom. Počkej, co? To je jako vážně? Prostě, že zničíš prostě strom a z ničeho nic těm prostě všechno spadne? Počkej, a co tady máme, když... tak kámo, ne že ne, ale tak to je mega cool, to je v podstatě realistická jako realistická gravitace na tyhle ty módy. To je taky realistická gravitace, když zabiješ prostě prase, tak takhle odlítne. A tak nás, ne, jako to fakt vypadá dobře, jako jo. Jo, to vím o tomhle módu, to vím, ale ne že ne, kdyby tohleto přidali prostě do Minecraftu něco podobného, tak by to fakt bylo skvělý a to vypadá fakt dobře to vypadá. OK, máme teďko možnost kouknout na to, jak by vypadalo dal Steve z RTX, tak schválně jak to dopadne, jo? Máme tady teda krásně Steva,
Kriste, kámo, co to? Co jsem to, kámo, teď viděl? Prostě, lidi, já bych to řekl jednoduše, it's time to stop. Myslím si, že pro dnešní videjko jsem viděl asi dost. Fakt jak byly docela jako zajímavý věci, ale opravdu pak dokonce hodně cursed věci, že mi z toho občas jako hlava šla kolem. A myslím si, že jednoduše dneska je asi čas na to už to dneska ukončit. Doufám, že vám videjko líbilo, pokud jo, ty like a příště doufám, že uvidíme snad nějaký jako normálnější věci. No, budu se fakt jako za to modlit, aby jsme něco normálního viděli. Uvidíme se ještě někdy příště u dalšího Redditu a zatím čus.